Zlínský kraj chce i letos poskytnout dotace, které jsou určeny na projekty směřující ke zlepšení přehlednosti a viditelnosti přechodů pro chodce. Jedná se o částku převyšující 700 tisíc korun, kterou chce rozdělit mezi 14 doporučených subjektů. Jsou to většinou záležitosti dopravních hřišť a všech těch náležitostí, které se dělají kolem cest na zvýšení bezpečnosti. Zastupitelstvo získalo návrh na podporu umístění měřičů rychlosti v Napajedlích a Bojkovicích či uspořádání cyklistické soutěže Bezpečně na kole ve Vsetíně. Rada Zlínského kraje dále schválila přidělení dotací na aktivity související s dopravní výchovou dětí. Celková částka přesahující 1 milion korun bude rozdělena mezi 6 žadatelů, kterými je město Kroměříž, Uherský Brod, Centrum služeb pro silniční dopravu, Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, Středisko volného času Domeček ve Valašském Meziříčí a Základní škola Uherské Hradiště.